Ahoj, vítám vás v novém videu knižní přídostky z Odeonu. První, co je podle mě velmi důležité říct, je to, že vám chci poděkovat. Tobě, přesně tobě, co koukáš na tohleto video, protože kdyby nebylo vás, nebo přesně tebe, tak se k takovýmhle spolupráci nikdy nedostanu. Odeon je pro mě srdcová záležitost už od puberty. Těch knížek jsem přečetla poměrně dost, sbírám si je a je to pro mě takové to nakladatelství, no myslím si, že světovka Odeonu je pro mě taková ta záležitost na jistotu. Vždycky mě to jako čtenáře něčím obohatí a něčím uspokojí. Ne vždycky se mi to líbí, ale vždycky mám pocit, že mě to něčím obohatí. Takže jsem velmi ráda za tu spolupráci a děkuju. Tak vás vítám v jiném prostředí a o měsíc později. Teď se společně podíváme na ten 5kilový obří balík, který mi přišel. A ještě takhle jmenovitě bych chtěla poděkovat Radkovi, protože tento celé zprostředkoval a nechal mi tam moc hezkou kartičku. Co týče Odeonu, tak Odeon bude mít výročí 200. knihy z této barevné světové edice. A k tomuto 200. výročí vydávají knihu 8 hor ve dvou edicích, ve dvou podobách. Já mám to štěstí, že jsem se k této knize dostala ještě dřív, než vyjde, takže ji momentálně čtu, že tu recenzi budete mít o trošičku dřív a v pátek ji společně točíme. Knížku už si ale můžete předobjednávat. Co se týče 8 hor, mám to rozečtené, je to kniha taková meditativní a je to kniha o venkově, o horách a o tom, jak trošku voní tráva a máte pocit, že když to čtete, tak to působí velmi meditativně. Já si to teďko na podzim hodně užívám, jsem strašně ráda, že se mi dostávají do ruky knížky, které ještě nevyšly, které jsou přísně tajné. Já vám to nechci moc zvedat, ale tohle je právě to, co mi přišlo do sbírky k té mé světovce. Já si z toho sundávám přebaly, abych to měla takhle hezky a barevně, mě se tak víc líbí, ale dole v popisku máte odkazy, takže pokud tu knížku chcete vidět i s obálkou, tak to budete mít dole v popisku. V ruce drží malý život, který je takový jako lehce větší, on je i oproti těm ostatním knížkám vyšší. Tahle ta knížka pojednává o životě 4 lidí, to dlouhá a vlastně bych řekla možná jako ságoidní záležitost. Stáčí se ten příběh k jednomu takovému jako nejproblémovějšímu a nejsložitějšímu členovi té skupiny. Tahle ta knížka je silná a je silná tím, že pojednává o zneužívání dětí, pojednává o třeba skryté homosexualitě, o tom, jaké podoby může mít láska, jaké podoby může mít osamění, jak vlastně takový život vypadá. Jak vlastně vypadá takový život, který je spíš víc plný bolesti než radosti. Tohle ta knížka, protože je tam právě to znásilnění, které já v literatuře jako fakt nezvládám, tak je hodně, hodně náročná a depresivní. Teďko je vyprodaná, opět si můžete objednat dotisk. Já si myslím, že toto stojí. Je to sice knížka, která vám zabere trošku víc času a nedá se úplně moc nosit, protože je dost těžká, nebo aspoň na mě je těžká. Ale já, jak jsem ji přečetla, tak jsem o ní dlouze uvažovala. Opět na ní bude samostatné video, jakoby knihomolové. Něco se mi tam úplně nelíbí, ale kvůli něčemu ji obdivuju. A to je knihu, kterou jsem nikdy neviděla. Jmenuje se Mersault, přešetření. Je to kniha o vraždě, je to kniha o pohledu na různé etnické skupiny. Má to být náročná literatura, ač je to taková jako maličká knížka, má to navazovat na příběh Camusova Cizince. Těším se na to, je to uzoučká záležitost, myslím, že bych to brzo mohla přečíst. Navíc tato kniha je takový tý výpredojový záležitosti od Odeonu a pohybuje se, myslím si, že do nějakých 50-70 korun, takže pokud si chcete přečíst se mnou, tak neváhejte. Chtělo by to nový jména. Je kniha, která trošičku anotací mi připomíná Amerikánu od hostu, která by měla teď jako takový větší boom, protože ta knižka je graficky krásná a obsahuje příběh, který v českém prostředí se moc nevídá, ani v překladové literatuře. A to je příběh Afričanky, která odcestuje do Ameriky a jak to jako zvládá. A tady ten příběh je stejný. Opět se jedná o africkou dívku a o africkém prostředí, o velkém snu dostat se z Afriky pryč, třeba do Ameriky, a této dívce, která se jmenuje Miláček, se to splní. Boxer Brook, opět jedna z těch výprodejových knížek od Odeonu, pojednává o historii, o homosexualitě, o příběhu ve více rovinách, pokud jsem to dobře pochopila. A má to být něco, co je šokující a zvrácené. Já se na to moc těším. O Pozdělce už mám přečteného, mohli jste ho vidět třeba v Baví nebaví. Odkaz na to Baví nebaví vám dám dolů do popisku. Je to kniha, která je o starém člověku, který se rozhodne předstírat demenci a Alzheimera, aby utekl od své ženy
a dostal se do takového toho pečovatelského domu, kde on je normální, on vnímá normálně a všichni ostatní kolem něj jsou takový ty důchodci, co už jako nezvládají ten svůj život. Tahle ta knížka, vzhledem k tomu, že ten člověk utíká od vlastní ženy a musí hrát tu roli neustále, on je tam jako humor, ale je takový ten zastřený humor tím neštěstím a tou nespokojeností. Kniha, na kterou se chystám a měla jsem jít dlouho na wishlistě, je Baby Jane. Tato kniha je o dvou lesbičkách, jedné, která je taková ta typická žena, lakuje si nechty, chodí v lodičkách, a jedné, která je taková také ty víc jako klučičí linie, krátké vlasy a takový jako pánčtější oblečení. Tyto dvě mají mezi sebou nějaký vztah. Tato kniha je podle mě důležitá pro společnost tím, že opět nahlížíme na jakousi skupinu a lásku v jiné podobě. Já si myslím, že čím víc knih o nějakých jako... Oni to nejsou odlišnosti, ono to je zcela normální. Ale čím víc knih na jakoby jiné téma, než je třeba láska muž, žena, tím lépe. Protože pak si člověk může uvědomovat tu pestrost světa. Takže tohle tu knížku já si chci co nejdřív přečíst a dost jsem se na ní těšila. Kniha, která zažila obrovský boom a je vegetariánka. Já mám z vegetariánky trošku obavy, protože je to o ženě, které se jakoby znechutí maso a zároveň se jí znechutí to, v jaké společnosti žije její manžel, rodina jejího manžela. A já si myslím, že za tím vegetariánstvím se jakoby skrývá větší problém, ale trošku si myslím, že tomu dává, tomu, že nejí maso, až moc velkou váhu. Já jsem přesně ten typ člověka, co nemá rád takový ty vegany, co to až jako moc přehání a radikalizujou. A mám pocit, že v této knížce to tak trošku bude, takže z toho mám obavy, ale musím to nejdřív přečíst. Pak tady mám Hukot času od Julia Barnese, což je kniha, kterou hodně lidí řadí mezi nejlepší knihy vůbec. Pojednává to o ruském básníkovi a jeho vztahu k totalitnímu režimu. Proto si myslím, že je hodně důležité číst v České republice. Totalitní režim jsem já teda osobně nezažila, ale mnoho lidí ano. A s tímto pohledem já se dostávám do doby, kterou jsem díky bohu neprožila, ale očima právě nějakého básníka můžu tu nesvobodu pocítit. Těším se na to moc. A z jiného autora jsem se pak dokoupila a Roviny života, což je kniha, která je teď taky ve slevě a ve výprodeji, proto vám ji ukazuju. Má to být takový jako útloučký, zajímavý román vzduchoplavce a nějaké ženy. Pak teda knihy, které jsem doplnila do série. Haruki Murakami, jak můžete vidět, já tam mám nazbíraného. Chybí mi už jenom tři knížky do sbírky a přečíst je, takže už mám trošku jako větší povědomí o něm a budu na něj točit samostatné video, to nejlepší od Haruki Murakami. On má totiž takové tři roviny, které se někomu jakoby líbí a někomu se nelíbí a vyhledává si v tom každý trošku něco jiného. Líbí se mi to, že to není spisovatel de facto jednoho téma, když jakoby jednoho stylu. Hodně se u něj prolíná ten magický realismus, který je asi nejsilnější právě, co já vnímám v knize Kafka na pobřeží. To je kniha, která mě strašně bavila, četla jsem ji kdysi dávno. Je to o klukovi, který se rozhodne odcestovat a objeví obrovskou knihovnu, kde začne pracovat, a ženu, která se vrací v jeho snech do mladší podoby té ženy. Zároveň tam muž, který si povídá s kočkama a ty jejich příběhy se potkají. Je to i akční. Je to i takový jako opět trošku postavený na hlavu a přece jenom je to magický realismus. Mně se to strašně líbilo, ale zjistila jsem, že někomu třeba ne, ale já si myslím, že to za přestění fakt stojí. After Dark, to jsem taky teďka recenzovala na Martinusu, je to kniha o dvou rovinách noci. Jedna holčina žije a zažívá různé dobrodružství a potkává nové lidi a její sestra spí. Její sestra spí a my to vidíme takovým jakoby okem kamery. A furt uvažujeme, jestli se nám na nějaký otázky dostane odpověď, anebo ne. Ale to Murakami, takže musíte s tím trošku počítat, že on některé věci nechává rád otevřené. Tahle ta knížka je prostě příběh jedné noci a za mě to je jako opravdu povedené dílo. Pak je Norské dřevo, takovou klasiku. V této knize i Haruki Murakami je trošičku víc sexuální a možná trošičku víc depresivní a možná trošičku víc je jeho hlavní hrdina takový jako holkař, řekněme, že se jako loví ty ženy. Je to kniha o depresích, je to kniha absolutně ideální na podzim. Pokud jste ji ještě nečetli, tak ji vřele doporučuji. U mě se řadí mezi snad nejlepší Murakamiho knihu, určitě mezi pět nejlepších Murakamiho knih. Takže doporučuji. Na druhé straně je druhá sbírka a tam je Chuck Palahniuk. Od Chucka tady mám Ukolébavku, což trošku hraničí s hororem anebo s nějakou jako psychozáležitostí.
Jeden novinář píše o úmrtí dětí a zjistí, že u jejich postýlky byla nalezena kniha říkadel a to říkadlo jedno je vlastně šamanská formule. A tak ty knihy začne pálit. Program pro přeživší. To je hrozně složité jazykola. Tato kniha je takovýto Čakovo ukazování zrcadla společnosti, jak některé věci ve společnosti jsou velmi špatné, což on často v knihách má, akorát to je dost často na velmi silné hranici hnusu, že prostě z těch knížek vám je jako fyzicky špatně, protože on se docela vyžívá v těchto těch jako uchylárničkách, řekněme. Program pro přeživší je o sektě a o člověku, kdy on jako nepřemýšlí sám a ta sekta se rituálně zabije. A on zrovna v tu chvíli je někde jinde a uvažuje o tom, že se vlastně musí zabít taky. No a zakončila bych to českými autorama, který mají magnézii literu. Což se u Odeonu stává. Odeon tím, že tvoří za mě tu kvalitu, tak dost často je za ní i oceněn právě nějakýma cenama, jako je magnézia literu. Mám tady Marka Šindelku, od kterého já jsem únavu materiálu četla. Ale myslím si, že si ji musím přečíst znovu. Protože mám na ní trošičku jiný a trošičku radikálnější názor než všichni ostatní. Aby toho autora měla tak jako aspoň trošičku kompletnějšího, nebo udělala si širší obrázek, tak tady mám mapu Anny. Pak tady mám knížku, kterou jsem hrozně moc chtěla a chtěla jsem si ji přečíst na podzim, protože je to podle mě úplně ideální čtivo na tohleto období. Je to kniha Ke dnu od Anny Bolavý. Anna Bolavá napsala skvělou knihu Do tmy. Do tmy je kniha o ženě, která sbírá bylinky a o její myšlenkách a o tom, proč to dělá a za jakým cílem si jde. A jak tím trošku skrývá možná nějakou svoji nemoc. Bylo to úžasný, dost jsem nad tou knihou uvažovala. Teďkon od autorky držím v ruce druhou, která je jakoby volné pokračování. Hrozně se na to těším. Tak to by bylo všechno, mně přišli spolubydlící. Tak to by bylo všechno a doufám, že se vám video líbilo. Ještě jednou vám chci moc poděkovat, mějte se krásně a ahoj!